Zdravíčko, gameři! Tak pojďme na to, poslouchejte. Připomíná mě to začátek minulého nahrávání. OK. Smrťáci. 9 smrťáků. Výhoda, dobře. Výhoda je, že tyhle zrůdy útočí jenom na blízko, nemají zbraně na dálku. Nevýhoda. Jsem si poněkud jistý, že na rozdíl od kolonistů během raidu neexistuje pro ně žádný retreat, jo? Žádný útěk. I když bude zbývat poslední a pobijeme všech 8, jsem si téměř jistý, že ten poslední pořád půjde po nás. Jo? Výhoda. Ještě se o tom ujistím. Zprávy. Budou se nějakou dobu připravovat, než zaútočí. Důležitá otázka. Umožní. Dá mě to dostatek času na to udělat elektrobroky? Já už jsem je tady nakliknul, abych na to nezapomněl. Otázka je. 22 ocel máme, jsem si téměř jistý. 4 komponenty, tím si nejsem tak jistý. Máme 2 komponenty, máme 4 pokročilý. Máme jenom 2 normální. To je problém. OK. V minulosti jsem žádný tyhle broky nedělal, že ne? Dobře. Máme nějaký granáty. Protitankový granáty. Old school protitankový granáty. Prorazí většinu brnění. Dobře. To je dohajzl termobarický granát. OK, pro zákopový pozice? Silná zbraň proti jak lidem, tak i strojům. Ale Sparkles, ty stejně nemáš... Máš munici, dobře. Máme průraznou munici, takže to nám bude muset stačit, protože tu EMP munici neděláme včas. A hlavní výhoda, EMP munice. Když tím trefíte robotoida, na 10 sekund ho to úplně vyřadí, jo. Takže většinou, když máte takhle robotoidy a máte, já nevím, těch 8 kolonistů, tak máte 2 s EMP brokama, co jenom dělají a konstantně vyřazují ty roboty, mezi tím, co vaši ostatní normální kolonoidi po nich střílej. OK, Pickle, ty máš brokovnici, ta není průrazná. Hele, Kastamosi, ty máš brokovnici, co taky není průrazná. To znamená, podívej. Vem si. Já nevím, který budou lepší, jestli ty protitankový, nebo jestli ty termobarický. OK, vem protitankový. 3, dobře. Potom vezmeš termobarický. 2. Izáku, ty vezmeš. OK, počkáš, až to udělá Kastamos, ať se tam jeden druhýmu nepletete. Já nevím, hele, já myslím, že my na ně klidně můžeme počkat v ko... Squint, heleme se. Já myslím, že my na ně klidně můžeme počkat v kolonii, jo. Protože já ani nevím, z kterého směru oni hodlá jít, jestli půjdou přes to jezero. Uvidíme, hele. Pomalu se ale pojďme připravit. Tombert sem, Sparkles sem. Tombert. Nemá u sebe průrazný náboje. Existují tady vůbec průrazný náboje pro jeho pistoli? Existují. Proto je nemá. Protože inventář je plný. Zahoď tyhle. Jako prasa by se v tom vyznalo, jo, úplně na rovinu. Vem. 90 těhlech. Pickle. Ty máš brokovnici, nějak s ní vypomůžeš. Něco s ní uděláš. Izák. Zahodí břidlicový kus kamene, dobře. Kastamos má termobarický granát. A nemůžu se povšimnout, že úplně se vykašlal na to sebrat ty druhý granáty. Nevím, jestli se přepsali ty první, nevím, jestli může mít jenom jeden typ. Ne? OK, jenom se na mě vykašlal. Dobrý vědět, Kastamosi, děkuju. Jira. Pumpovací brokovní, OK. Nevím, proč u sebe má 1500 ocele, ale zahodí ji. A s brokovnicí v ruce bude sem.
Gnukfur s puškou v ruce půjde sem, myči, popadne nějaký granáty. Popadne dva termobarický granáty a půjde taky sem, jo? Protože nevím, co udělá s tím pižlátkem. Squint za nima. Gnukfur nabíjí na průraznou munici. Mitchy má termobarický granáty, padá sem. Isaac padá sem. Můžeš mi říct, co je tady to? Průrazná věc, co je výbušná. Izáku, ty ani nemáš bouchačku. Docela by mě zajímalo, proč u sebe taháš tyhle věci, jestli to je po nějakým z těch nájezdníků, netuším. A padej sem, jo? Tombert. Tombert, ty mě normálně sereš, víš to? Ty mě regulérně normálně ale sereš. Já jako nevím, co ti o to říct, je tomu tak. Koukej popadnout. Ty průrazný náboje. A neštvi mě, nebo tě připravím o tu druhou hnátu. OK. Tady dochází k nějakému blundru. Průrazný. Na podlahu. Jsou tady. Seber jich 90. Dobře, konečně. Přebij na ně. Padej k ostatním. Tak jo, jak to vypadá? Čekal bych každou chvilku, že se na nás pustí. Upřímně, nemusíme být ani tady, protože oni to jsou, OK, oni to jsou smrťáci, oni stejně nepoužívají nic na dálku, jo. A nikdo nebude vyhledávat, ale všichni budou střílet dle libosti. Trošku se rozejdeme, malinko. Izák do popředí. Kastamos. Vyzbrojuje se termobarickým granátem. Tohle v žádném případě nedopadne špatně. Michi. V jedné ruce revolver, v druhý granát. OK. A budeme mít... Jdeme si zabruslit, bando. Yuri on ice moment. OK. Kdo může, ten střílí. Koukám, Gnukfur, ten už může. Fajn. Co Squint? Jeho puška přece jenom dostřelí dál. Dobře. Haleme se. OK, víte co? Jsem rozhodně rád, že máme nějakou tu průraznou munici. Tohle by jinak byl problém. Sparkles už to tam valí. Jenom to tam valí špatnou municí. Prosím tě. Průraznou. Musíme se ujistit, že všichni mají tu průraznou munici, jinak budeme mít problém, jo. Protože nabíjet s ní na poslední chvíli, když nám smrťáci budou cpát jejich pařáty do chřtánu, to nebude dobrý. Bude to jako ten jeden gif, kde jsou dva chlapíci v nějakým obchodě s maškarníma kostýmama a jeden má na sobě nějakou tu čarodějnici a druhý mu dá ten prst až do krku. Vy víte, o čem mluvím, OK? Můžete to posnout do komentářů. Záku, podívej. Já vím, že proto máš nadšení. Dobře, já vím, že proto máš nadšení, ale trošku zpomalme, jo? Jako, hele. Já vím, že zatím po něm... OK, stříleli jenom dva lidi, ale i tak to jako nejde moc rychle. Dobře, kdo má granáty? Kastamos. O něco blíž? Michi. Bacha na Izáka, jo? Dobře! Neházejte, pokud budete moc blízko, hlavně Kristova noho. Vy, co jste tady, střílíte na tohle zmetka? Kastamos už doházel. Kastamos má ještě antitankáče. Který hází sem, ty jdou dokonce házet dál, paráda. Michi, hází sem. A hodíš to tam, a než tam dojde ten zmetek, tak by měl být... tak by měl být v dosahu. Dobře. Kastamos hodil ten granát špatně. Protože to bylo dost blízko. OK, nějaký zlomeniny tam jsou. Michi, jak jsi na tom?
Zranění výbuchem, zranění výbuchem, zranění výbuchem, zranění výbuchem. Gnukfur se přikládá k dílu. Žirá, nebo něco blíž? Dobře. Udělalo jim to kulový. Takže, jestli to bylo dobře, to nevím. Kastamos hází někam sem. Izák pouští se do něj. Všichni ostatní pouštějí se do něj. Kdo nemůže zasáhnout cíl? Tombert? OK. Byl bych rád, kdybychom se všichni soustředili prosím na jednoho, jo? Který má nejmíň? Ten prostřední hajzlík. Jenom nikdo prosím neodpráskněte, jeden druhýho, jo? Tombert utíká. Kastamos hází granát sem, dobře? Ne, o nic blíž. Jak to vypadá tady? Kastamos se pokusí nezabít Tomberta, který se zase válí na zemi, jak jinak. Diletant jeden. Dobře. Toho bychom dostali. Tomber, jak jsi na tom? 5 hodin. Budu muset počkat, OK? Svíjet se tam... Hlavně nezabijte Izáka, prosím. Svíjet se tam ve vlastní bolesti, ve vlastní krvi. Ale... Izák si vede dobře, čeče. OK. Hele, Sparkles. Za prvý, netuším, proč nestřílíš. Útočí na smrťák. Těžce diskutabilní. Vyhlíží cíle. Těžce diskutabilní. Koukej nabíjet. OK, Squint, to samý. Chvála bohu, ale krucí písek s některýma s váma, fakt že jo. Jich 9, smrťák mrtvola 9, OK. Jak to vypadá? Hele, Kastamosi, ty se běž léčit. Pickle, máš roztříštěný nos. Stabilizuj, diletanta. 15 komponentů, heleme se. Michi, zemře za 16 hodin, OK. To znamená, stabilizuj sama sebe. Co já bych pro tu moji, podívejte se na ten hipsterský šátek. Co já bych pro tu moji kolonii neudělal, no nemám pravdu. Povídala jsi se Sparkles o jezení bez stolu. V skutku větší pohroma, než by tady rozsekaný mechanoidama na cucky. Dobře. Vypadá to, že stabilizujeme. Fajn. To nebylo úplně briljantní, ale dejme tomu. Pojídání květáku, jo. Ale hele, máme z toho komponenty. A až rozšrotujeme tady ty zmetky, tak budeme mít i víc oceli. To jsem ale... Pickle posedlej mrtvolama. Někoho jde vykopat a ukáže ho světu. Tak pro koho jdeš, co? Pro mastiku! OK, z toho bude mít Tombert radost. Jsem si jistý, že tady to vůbec nespůsobí žádný další... Víte co? Ještě, že Tombert... Jsem chtěl říct ještě, že Tombert je v nemocnici. Oni ho sice stabilizovali, ale pak se na něj vykašlali a nechali ho tady ležet ve vlastní krvi. OK, prosím, uklidněme Pickle. Paráda. A byl bych rád, kdybychom mohli něco udělat s tímhle. Dobře. Než to uvidí Tombert, jo. Protože to by nebylo dobrý. Infekce. OK. Michi. Já už jsem chtěl říct, já nemůžu Tombertovi krájet další končetinu. Nemáš přidělenou činnost doktora, jo? Ale máš. Nelži mě, hele. Mírná. 0, OK. Stoupá hodně pomalu a imunita už přirozeně nějak roste, takže... Když tam do toho lupneme tu medicínku, tak by to mělo být dobrý. Tak jako další pudelová noha, jak to tak vidím. Paráda.
OK, Michi, jak jsi na tom s imunitou? Lombard, jak jsi na tom s imunitou? Hele! OK, ušetřit sám sebe, jo? Kastamosy! Tě ošetří, jo? Lombard má lepší tu medicínu, on to potřebuje o něco víc. Nevím, jestli tam je nějaký debuff, když ošetřuje sebe versus když ošetřuje někoho jinýho. Protože dovedu si představit, že ošetřovat sebe musí být do jistý míry komplikovanější, ne, že ne? A hele, koukej odpočívat, jo? Michi, jak to vypadá? OK, u tebe vyhrává imunita, to rádi slyšíme. Našli jsme trosky, to se máme. A podívejte se na toho diletanta, jak se zase poflakuje. Lupněte mě tam ten screenshot. OK, jsem rád, že jsme udělali 3 na jednou. 12. Já nechci nic, Sebranko. Já nechci malovat čerta na zeď, jo. Já jenom říkám, že je dost dobře možný, že ta levá noha bude muset jít pryč. Okay. No tak jo. Hlavně odpočívej. Umyj ho, nakrm ho. Potom tady prosím tě uklid. Dobře. Ať je na tom co nejlíp. Potřebujeme ty nemocniční postele a to jako okamžitě. OK. Seriózně. Kdokoliv, kdo bude tahat ty šutry dovnitř, bude na místě popraven. Tohle nemůže pokračovat. Michi je posedlá mrtvolama, výborný. Úlomky, kamenné kusy, kriticky důležité. Zažíváš prudkou bolest. Michi, vítej, hele, já ti něco povím, jo. Vítej v klubu. Já chápu, že jsi malý mimino a netušíš, která by, ale to neznamená, že budeš, hele, mastika už si dneska prožila hodně. Jo, takže Izák ti trošku domluví. Vypadá to jako, kdyby ti někde v mojí žíři v Ústí nad Labem v uličce prodával drogy, ale to nevadí. Byla úspěšně uklidněna, ale pořád vyhrábává mrtvolu. To je zajímavý, co? Jak to funguje? To je v skutku zajímavý, jak je uklidněna. Že by ne? OK, dobře. Lombard. Klape. 26:15. Starý brachu. Má roztříštěnou čelist. Přišel o levý ucho. Už ani nevidím. Pravá noha? O co přišel? O pravou paži, že jo? To už se tady radši ani nevypisuje. Tohle není dobrý. Možná by to mohlo technicky dohnat. Kdy to můžeš znova ošetřit? Za 3 hodiny, dobře. Zdravíčko, Kastamosy. Jak se vede, brachu? O co jsi přišel ty? Můžeme se tady zblížit? Ale ty jsi nepřišel o nic zatím. Máš jenom starý střelný zranění. A jsi mírně jako okrouhnutý tím granátem a máš nějaký zlomeniny. Teď je za 2 hodiny, budeme to vyhlížet. Sleduju to jako vorel. Kvalita ošetření 15, no. Minule, když to Tombertovi dělal někdo jiný, tak to byly asi 4%, jo. 7 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Prioritně se ošetřit. Okamžitě. Kvalita ošetření 35, dobře. Dobře. Až to bude na těch 75, musíme začít zvažovat to odříznutí. Čehože to? Cože to máš infikovaný? Levá noha. Doslova dostaneš dřevěnou nohu. Proč?
proč já to musím schytávat nejvíc? Kastamo se válí v hovnech. Prosím tě, hlavně ji neseber. Vyčistí, děkuju. Jako doháníme to, jo, ale nemyslím, že to tempo je úplně tam, kde by mělo být. Kastamo se uzdravil. To má dobrý, hele. To se jako má. Mimochodem, zjistil jsem, že jsem blblempl, ok? My totiž máme komunikační maják, ale my ještě potřebujeme komunikační počítač. To je ten důvod, proč nás jako nikdo nekontaktuje. Nebo vidě, jaký strašný troglodyti jsme, a to je ten hlavní důvod, jo, ale... Můžu dostat stůl? Děkuju. Nějaký normální ze dřeva, prosím. I když mramoru nejspíš máme víc než dřeva. Nejsem se tím... Máme 450 mramoru. Takže školní lavici ne. Kde je ten stůl? Teďka jsem ho měl nakliklej. Tady. Z mramoru. Pém, ok. Fajn. Jak jsi na tom, diletante? To ještě je novýho. Já se snažím odpočívat a Kastamoz je jako ten nejhorší soused na světě, co přibývá obrázky ke zdi ve 3 ráno. Nech mě spát, Kristova noho. Ale já budu upřímnej. Já z toho nemám úplně radost, ale já budu upřímnej, jo. Co to je do prdele rarach? OK. Buďme realističtí. Která to je levá? Ať nemusí jít pryč ta... Ať mu omlem neokrouhneme tu správnou. Je to levá, že jo? Levá noha, OK. Ještě tomu dejme chviličku. Občas se stane, že se zázračně vyvine imunita. Občas. Negativně. Myči hrubě orazila osobu jménem Tomber tím, že negativně... Já tě prodám nějakým otrokářům, ty malej spratku. Já jsem tady na svý smrtelný posteli. Můžeme ho nechat umřít, protože má on ten opasek. Jasně, že nemá. Jasně, že jsem mu řekl, něco nosí, a jasně, že se na to okamžitě vykašlal. OK. Kdo má ten oživovací opasek? Squint, ty zatracená mrcho. A jasně, že Squint zrovna vyšiluje, tak jí ho nemůžu sebrat. Jako doháníme, no, ok, chtěl jsem říct doháníme to, a pak jsem si uvědomil, že neumím matematiku, jo, a víceméně to tempo pořád je stejný. Ok, Squint, poslouchej, Izák. Já, Izáku, je možný, že by se jí připlížil do pokoje. Sundal jí ten pásek a přinesl Tombertovi. Já nechci přijít o nohu, čeče. Je tohle karma za všechny ty způsobený váleční zločiny? 4, 3, 5, ok. Lékařství 2. Tak jo, no. No tak dobře. Tak Tombert. Pořádně se drž, chlape. Není to tvoje první rodeo. Není to tvoje první rodeo. Bože. OK. Tak jo.
hnedka jak se uzdraví z tohohle, hnedka jak bude na tom o něco líp, tak mu nainstalujeme dřevěnou nohu, jo? A myslím, trošku jsem předělal zase tyhle věci. A myslím, že vyzkoumat nějaký bioprotézy by nebylo od věci. Je to genetický výzkum? Ne. Elektroděloha, no výborný. Refinace chemického bioplastika. Dokáží provádět různé biologické úpravy kolonistů. To mě nezajímá. Bioregenerace. Tento cyklus hojí staré jizvy. Obnovuje malé části těla. Že to mě k ničemu. Já potřebuju celou hnátu. Bionické. OK. Sem se potřebujeme dostat. Přes strojní výrobu. A přes multifunkční analyzátor. Dobře. Já tomu nemůžu věřit. Děkuju, Jiro. Děkuju ti. OK. Je tohle z toho? Není to označený jako domovská oblast? Tak to udělejme, ať tam začnou uklízet. Rozhodně, nepotřebujeme, tyhle pytle mě nezajímají. OK, upřímně, nezajímá mě celý tohle. To ještě nemusí být domovská oblast. Tohle, tohle, tohle. Fajn. OK, ale buduje se tady, staví se tady, čutá se tady, dějou se věci. To je dobře, to rádi vidíme. Rádi vidíme nějaký pokrok, i když jsme na smrtelný posteli. Barkl se v cajku. Kéž bych na tom byl stejně. OK, neukazuje to tu pravou ruku. A zajímalo by mě, jestli to znamená, že on ji nějak magicky dostal zpátky, nebo jestli prostě už ta hra to bere jako, že ji prostě nemá. Že už to jsou staré zprávy, že už nám o tom nepotřebuje říkat. Squint, ty musíš přestat vyšilovat každý 2 minuty. Spala v horku, požaduje odpověď. Jak jsi mohla spát v horku? Venku je minus 20 stupňů. Kolik máš uvnitř? 21? OK, 25, to je možná až moc. OK. Squint, možná z něco kápla, hala. Nakolik je... 27? 21? OK, z nějakého důvodu její topení bylo nastavené na 27. To je horko, to dokážu uznat, OK? To chápu, proč se jí nelíbilo. Kdo pak se nám hroutí, on Squint, jaká to záhada normálně? Nikdy bych to nečekal, že zrovna Squint se nám bude hroutit, ale... To jsem normálně v šoku. Jaký to překvapení normálně? Slyšíte ten šok v mém hlase, že Squint se nám hroutí? Dobře. OK, OK. Nějak stabilizujeme, ale krucí písek. Ježiši. Havarovala jsem bedna s utah raptorem jménem Manic. To je do hajzlu ultra raptor. OK. Zemřeš za 13 hodin, jo? Žádný volný zvířecí pelech. Zdravotnické, OK. Kde seš? Můžete mě někdo říct, kam ta věc spadla? Ne, OK, seriózně. Ha? Co se bylo tomu volá? OK, jsem doslova šílený. OK. Tak pojď zachránit, OK, stabilizuj maníka tady a potom zachraň maníka. Oni kladou vejce. Netuším, co jsi zač. Jeden z největších druhů raptora. Ne. Ale hra... OK? Tahle hra subscribuje těm fake news, že dinosauři měli peří. Mně jedno, jestli to je pravda, není to pravda, OK? Ale ontologové se maile, jo. To je stejný. OK, tak si běž, maníku. To je stejný, jako když kreator našeho oblíbeného animovaného grafického. Hlavně to nelov, prosím tě. Můžeš mě říct, co děláš, Squint? Squint?
Můžeš mi říct, proč si právě postřelila maníka? Koukej ho stabilizovat. Jako když kreator a tvůrce formátu GIF říká, že se to vyslovuje GIF. Ne, nevyslovuje, on se prostě plete. To, že ho vyrobil, neznamená, že musí mít pravdu. Bože, chudák maník. Prosím tě, zachraň ho. Okej, okay, se k nám nechtěl přidat, tak jsme ho postřelili, aby jsme mu mohli pomoct, aby zjistil, že u nás to víceméně není zas tak špatně a bude ignorovat, že my jsme ti, co ho vůbec ze začátku postřelili. Taky by mě Tomber zajímalo, co to máš sakra na sobě. Jsi vydripovaný, ale proč to nevím. Dobře. Můžeš bloudit, jenom prosím tě neníč všechno okolo tebe. Nelovíme maníka, Squint. Okay. Nech maníka být maníkem. Maník by se mohl ale nechat zachránit, protože na tom není moc dobře. Squint, pokud chceš lovit, lov nějaký ty prasata, Kristova noho, ženská. Jdeš k nám? Jako seš vítanej, hele, jo? Ne, jdeš jenom sem. Jaká je šance, že zabije Kastanose? Ok, Kastanose, jak seš na tom se zvířatama? Možná bychom přece jenom neměli pokoušet osud, viď? Tak se měj, maníku, rád jsem tě viděl. Bylo mě ctí. Bylo mě ctí. Pořád absolutně netuším, co jsi dělal a co je tvůj problém, ale bylo mě ctí. Haleme se na to. Gnukfur, ok? Podívejte. Gnukfur musí pracovat víc. Předtím může 2 hodiny relaxovat, ale pak bude makat, pak bude relaxovat a pak bude zase makat. A 4 hodiny relaxace denně tomu musí stačit. Můžeš mi říct, co děláš ty? To je pohlídnutí. Řeč nula. Levá noha odříznuté, levé ucho odříznuté. Čelist roztříštěné. Tomber nemůže mluvit. Víte co? To je splněný sen pro všechny okolo mě. Možná Rimworld přece jenom je o tom, že si plníte svý sny. To by mě zajímalo, jestli to je něco, co by ta biokomora mohla regenerovat. Tu čelist. Mimochodem, můžeme prosím rozřezat ty mechanoidoidy? Není kovář, kde je kovář? Sparkles. Sparkles má ale mizernou na... Sparkles dostane amok. Sparkles nemůže řezat mechanoida, ok? Gnukfur. Gnukfur je ale výzkumník, Gnukfur nemůže řezat mechanoida. Mám to povídám. Miči, padej. Malý dítě bude rozřezávat mechanoidy, paráda. Ok, už teďka koukám, že naše zóna na šutry nebude dostatečná, ačkoliv to je absolutně absurdní. Tak se do toho pusť. Já přísahám bohu, jestli ještě někdo v téhle kolonii bude mít posedlost s mrtvolama, tak z něj udělám mrtvolu. Jo? Tak bude moc být posedlej sám sebou. Opovaž se. Koukej toho nechat. Tomber se zcela uzdravil. Extrémně diskutabilní. Kam to neseš? Můj vole, můj čeče i záku. Tombert. Operace. Nemůžeme udělat dřevěnou nohu. Co je to křenovštipovač? Jsem myslel, že je možný udělat dřevěnou nohu. Krevní hlobu naštěstí nemám, ale tím tempem, jak to jde teďka. Tak ne, jo. Je to něco, co musíme vyzkoumat? Pohyb 44%. Ježíši, tenhle člověk je úplně zbytečný teďka. Můžeš si jít pro svůj... Hele, kde vůbec je tvůj kvér? Zůstal ještě tady? Kde jsme se to prali? Tady někde, viď? Kde je tvůj deagle?
Amber, kdo ti ukrát pistoli? Myčí nemá. Grugfur... Grugfur ji nemá. Ale Jero, ty mrcho. Takhle teda ne, jo. A nemáš munici, viď? Tak nějakou si ženeme. Lej si, jak jsi na tom ty, holka. Okej, lej si se vede, dobře. Sebral jsi tu bouchačku? Sebral, okej. Tak půjdeš do ní taky sebrat munici, jo. Je to tahle? Je. Máš plný inventář. Protože jsi oslabený malinký zmetek, co unese kulový. Zahoď tohle. Zahoď. Já nevím, co s tebou, chlape. Já potřebuji, abys nosil aspoň nějakou tu munici. Okej. Okay. Můžeme udělat batohy nebo tak něco? Okej. Okay. Batoh. Kapacita plus 30. Plus 15. Plus 60. Stojí to ale 200 tohle nesmyslu. Můžeme ale, okej. Okay. Můžeme místo toho použít... Vlnu. Můžeme místo toho použít látku. 55, stojí 175, víte co, to zní dobře. Upřímně, jako látky máme hodně. Miči. To by mnohý vysvětlovalo, ale. Parej. Doslova sweatshop, kde používáme dětskou práci. Customus má nějaký batůžek. Tak jen do toho, hele. S granátama za opaskem. To jsme teda kolonie, to vám teda povím. Tak to jo. Tak tím pádem to je jednoduchý. Stříkačka, stříkačka, hele. Máme tady do páru. No paráda. Co je tohle? Jo, že má následovat Customose, to je dobrý. Já myslím, že Lacey na tom bude nejlíp, když bude jednat podle svýho. Fajn, jak to vypadá s batohama, Michi? Dobře. Opravdě na to, kolik vyžadovali jako kůže a materiálu, bych čekal, že bude taky trvat díl je vyrobit. Lombard, já tě regulérně zmlátím, ok? Já tě mám plný zuby. Koukej se, to je dříp. To je tohle z toho. Vy můžete přepínat tady ten nesmysl, ok? Jestli chcete ten šátek viditelný nebo ne. Koukej se vybavit tím batohem. Ježíš, podívejte se na toho pajdala. už ho máš? Kde je ten batoh? Teď byl tady. To už ho někdo čornul? Ne, seriózně, kde je ten batoh? Protože jenom chci vyhulváti, abyste věděli, že s tímhle nesouhlasím. Nebo ho někdo někam jenom přesunul? Jakže se jmenuje, můžu ho nějak vyhledat? Terra 65. Ok, to není hledátko, to je optimalizační mod. Terra 65. Komponenty, ok. To není úplně můj batoh. Já nemůžu, ok? Já jsem taky jenom člověk. Squint, co to máš na zádech? Já jsem koukal do špatného slotu. Kdo má ten batoh? Squint, co je tady to? To není Terra. Up. Co je tohle z toho? Ty parchante. Customosy. Ty... Zatracený hajzlíku. Koukej to zahodit.
Ten je můj, je ti to jasný? Budu ho sledovat, dokud ho moje postava nebude mít na zádech. Kdo nemá zase teplý hadry? On to přežije. Nejhorší je, že bude trvat 4 hodiny roky, než se dopadá k tomu botohu. Ježíš, přestaň makat, bych se nažral, děcko. Děláš jako kdyby tě někdo přikázal tam makat na těch batozích. Fajn. Znamená to, že vypadáš jako imbecil, ale znamená to, že toho teďka uneseš víc. Protože... Okej. Vezmeš si... 144 těhlech. A vezmeš si... Prostě vem ten... Okej, to nejsou oni. Vezmeš si tyhle. Okej, hele! Ono to docela razantně ovlivní, kolik to unese. Dobře, to znamená, budeme muset batohy pořídit všem, jak to tak vidím. A ono to vypadá docela stylově. Nejsem si jistý o tom, jaký drip má moje postava, ale dejme tomu. On si to změnil, protože ta jeho předchozí vesta už byla moc otrhaná, co? To je tohle, to. Nějaká nálož, no paráda. Fajn, a prosím tě, přepni na normální náboje, jo? Pickle. Ty máš nějaký broky. Sparkles. Ty máš nějakou munici. Quint. Quint, zapomeň na ten Makarov. Isaacu, ty máš svoji trubku. Kastamos má nějaký broky, má brokovnici. Nevím, jak dlouho chceme používat ještě tu dvouhlavňovou, ale máme ji, když na to dojde. Gnukfur. Ok, Gnukfur musí zapomenout na tuhle pušku, ok? Dobře. Michi, tam má ten koltík. Fajn. Najedla ses, padej makat na ruksaku, ok? A když už ho má Tomber, tak zbytek těch lidí si může rozbrat, jak se jim zachce. Tady dělá tam munic? Já jsem s Quint před chvíli z nějakého důvodu kliknul na to, že jí chci sebrat munici, že jo? Tak to bude ono. Budeme potom muset něco udělat s těma lebohavnýma kablama. Když jsme teďka tady stavili a přesouvali ty věci, narušili jsme někde, jenom mě dovolte to zkontrolovat. Tady je všechno propojený, jakž takž. Dobře, oba jsou propojený, je to napojený na ty baterie, ty jsou napojený na tu hlavní síť a ty jsou napojený na ty panely, ok, všechno je spojený, jak má být. Tak se nám to líbí. Co jídlo? Hele, moc toho nemáme. Squint? Potřeba, abys šla lovit. Ty máš lovení jako největší prioritu, viď? Ok. Takže ty to uděláš, až budeš mít čas. Jenom bys to možná nemusela dělat těma průraznýma. Už někdo sebral ty, co jsem tady od tebe zahodil, tak počkej. Najdeme. 303 British, ty jsou ale průrazný. Tady? Jo, tyhle... Ty jsou taky průrazný. Tak je seber, abyš lovit těma, no. Pak tady nejsou normální. To už je všechny vystřílela, Squint. No tak nějaký uděláme, no, až to půjde. Ježkovi oči. Střílíme, jako kdyby nebylo zejtřku. Bam. To pak máš pikl za problém, co? Co pak tě trápí? Chceš neurální supernáboj, no to se toho máš, já chci stíhačku. Všichni chceme něco. To je nehorozný. Vole, musíš si uvědomit, že chtít je v pořádku, ok? Taky ale musíš mít realistické očekávání ohledně tvojí situace a to mně přijde, že aktuálně nemáš. Prosím, Rimworlde, prosím. Blíží se karavana z frakce Braňa, je to ten chlápek, co má zvířata. Jo, je to spoustu chlápků, co mají spoustu zvířat. Black, Creamy, Bachus, Turtle, Pig, Dorna. Hornet vyprávěl Blackovi vtip o líčení. Nějaký blackface vtip? Hornet cancelled? Tak jo, dostaňte sem a potom s nima hodíme řeč. Do malé oblasti udaří neobvykle velký počet blesků. V důsledku toho mohou vzniknout masivní požáry.